Jo, pojď. Tu! Mám taky nic, tak to asi bylo zastavit. Jdu na to a teď budu ještě spadnout. Ne, jsem spadnul. Dobrý. A teď jsem... Okay, jsem spadnul. Jsem spadnul. To je džuzna. Počkej, on po mně střílí, ten lovec, to je nějaký. Co se jmenuje, já nevím. Já ho chci sebrat. On mi dává damage docela, ale jakoby. To je elf Líza. Takže sedl jsem na kolo a půjdu objevovat dál. Možná tady půjdeme k Brncovi. Tady už vidím Brnce, jak běží za nějakým psem. Jo, to je něco. Jo, tady ten, jak se jmenuje, já se nemůžu zapamatovat jméno tohle. Něco mi na dvojitý V. Jo, aha, tak je to smetařstvo. Nějaký prstínek? Jo, počkej, to je vlastně z toho... Tudu listu, nebo listotejku, jak to je napisaný. Jo, tak dobrý. Tak jdeme za Brncem. Počkej, to je kreslený nějaký. A tady máme Smithersa. No, Vejlon, ale taky ho chce s ní začíná na to. Že by se to mohlo popadnout, to ale nejde. Jo, máme Brnce. Jo, jsem tady. Ubičko, dobrý, já mám ubička docela rád. Já se nezlobím, že tady v této hře ubička jsou, ale tak to je fajn do game asi klasika. Nepadej, nepadej, on spadl, já jsem spadl vlastně, ne on. Sorry Barte, ty za to nemůžeš. Brnce. A teď k tomu jeho krokodýl. Yes, mám ho. Captain Jack. Tak, ty máme kostku. Dobrý. A už nám zbývá jenom dvě máme, takže. Pojďme nahoru, tady žlutík. Já vidím žebřík. Tak pojďme vylezem. A tady je Radioactive Man, který vypadá jak Homer. To je Hulk. A to je mini oby. Dobrý, to je moderátor nějaký ten. A tady je ještě Bartman. Bartman. Tak, máme Halka. To je kameraman. Tak ho vezmeme Brockhama. Tady máme obíčko. Tamhle je co je? Nějaká dřívka ryba. Je s mami. A už se tady jsou schody, tak tam bych se taky rád dostal. To je Kumer. Tak beru zase kolečkový brusle a letíme tady, tady si vezmeme Smithersa a to je děda. No tady máme Bonda, no je to Bond, jo je to Bond, to je Homer ještě to. A to je Lochneska! Dobrý, Lochneska příšera. Mám ho. Prosím, ať nespadnu teď. Dobrý, mám ho. Jo, mám ho. Super, mám ho. Já to zase přehnal. No, tak dáme 90, tak... Dáme 90. Tady jsme ještě nebyli, tam je nějaký domov důchodců možná. Tohle je domov důchodců podle mě. Takže tady máme důchodce. Jo, je to domov důchodců. Je dobrý.
Hej, co to je? To je šbub. Počkej, najdi 4 rozdíly. Jo, napravo mám klikat. Počkej, tady, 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 a kde mi to ještě nabízí? Tady, tak, dobrý, mám tady rovnku. A tady to budu se překlikat na tu barvuce, tady, podle mě. A tady taky, a máme tady sus. Sus Maggie máme, dobrý. Tady máme o to, otázku. I am almost bald. Who I am? Homer? Homer, ne? H. O. M. E. R. Není to Homer? Nebo počkej. Jo. Woohoo Homer! Často říkám, aj karamba, kdo jsem? Tak to je jednoduchý. Hej, první. B. A R T tak jo máme, tak kolik jich máme? 89, jo, tak takže ještě jednoho a zbytek uděláme v příštím videu teda. Tady něco. Proč? Co? Halo? Hej. Ty jo, pustý. Takže máme Buda Homera. No, tamhle nahoře to vypadá, že ještě něco je. No, ale máme 90, takže to si necháme na příště. Jestli se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte zanechat like a já se s váma asi chci úplně rozloučit ve Springfieldu. No a dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čau.